Já jsem Já jsem Safri. A dneska tu máme challenge, tady energetický nápoj a mlíko, jo? Takže takhle. Tak to nalejem. No, Takže nalejem spíš víc mlíka, vole. No tak stačí. Jo. Oh shit, počkej, tak musíme to vyměřit. Dobrý, pojď. Pojď. No, takhle. Dobrý? Takže každý máme. Kámo, tak to... Stačí, vole. Kolik to tam máš? Dobrý, už. Jo. Takže na X, jo, zkusíme. Jo. Ty vole. Ale mi tady nepůjde, vole. Ještě. Fakt je to mrtě dobrý, ty vole. Jakože tohle jsem nikdy fakt nepil, ale docela mi to chutnalo. Ty vole. Teď mi šavli, vole. No, tak tohle by bylo všechno. Tak to asi ukončíme a zatím zdar. Like a odběr. Zdarec. Čau. Zdar.